To je nuda. Segra! No. Segra! Kde jsi? Segra! Co je? Hele, jako já na tebe volám, je tu věsná nuda. Nuda. No, a co já s tím, jako? No tak mě nějak zabav. No. Tak fajn, tak si jdeme povídat. Ale to já nechci, já chci nějakou akci. No. No? Ty mě vážně vůbec neposloucháš. Víš co? Jdu si říct závěr sám. Tady hrozná nuda. Zařídím si zábavu sama. A já nevím. Zeptám se bráchy. Jo. Brácha, No, já se nudím. no, a co s tím? Takže by se mě nějak zabavil. Ne. Tak fajn, já si poradím sama. Ach jo.